Ahoj, dneska daleko od aut a blíž k elektronice. Dostala se mi do ruky tahle ta membránová klávesnice, trošku se pohybuju okolo střídačů na fotovoltaiky a na osmi střídačích jsou tyhle ty klávesnice. Je to značka Xantrex, která dneska patří pod Schneider Electric a většina z těch symbolů vlastně už dneska nefunguje. Je to klasická membránová klávesnice, kde je to uspořádané v takové matici. Není tam žádná elektronika, je tam jenom vlastně matice těch kláves propojených a proto ta oprava by mohla být relativně snadná. Samozřejmě můžete stejným způsobem opravit v podstatě libovolnou klávesnici tohoto typu, ale upozorňuji na to, že ta pečlivost při tom rozebírání, kterou já tady moc jako na ní nedbám, tak sice prodlouží tu dobu, ale dokážete to de facto rozebrat a složit tak, že to bude vypadat jako nový. Jo? Na to já si tady nehraju, já chci jenom ukázat, že to jde a hlavně, že to funguje. Tohle je průmyslová záležitost, kde to bylo hop nebo trop, buď to za tu klávesnici dám 10 000, anebo se jí pokusím opravit, nic jsem nemohl zkazit, takže jsem se prostě do toho pustil a ten výsledek je dobrý, je funkční, takže to stálo za to. Takže se pojďme spolu podívat, jak na to. Tak, ještě jednou teda, jak vypadá ta klávesnice, je to vlastně na plechu folie v několika vrstvách, to znamená, musíte si ty vrstvy rozdělit a opatrně sundat vlastně jak tu horní vrstvu, tak potom tu mezivrstvu. Někdy ty klávesnice bývají z více vrstev, někdy třeba jsou tam jenom tři, ale v tomhle případě jsou tam čtyři, takže musíte sundat nejméně ty dvě horní, abyste vlastně mohli tohleto rozdělat. Čím lépe si to rozehřejete, tak tím samozřejmě se vám podaří pěkně sundat ta horní vrstva, která je jakoby pohledově nejcitlivější. Já používám nějaký nůž, který není příliš ostrý, aby se do toho zařízl a zároveň je pevnej, aby to zvedal. Když je ta klávesnice menší, tak to není problém. Tady tohle je docela veliký, takže je potřeba něco většího, pevnějšího. Mám to zhruba v tuhletu chvíli asi na 100 stupňů, abych to nespálil. Sneslo by to asi trošičku víc, záleží z čeho ta horní vrstva, ten povrch je dělaný, abyste to nespálili. Co je důležitý, je moc na to jakoby netlačit, moc za to netahat, abyste si tu folii nevytáhli, jo? Abyste ji vlastně nezdeformovali tím teplem a potom by to bylo nevzhledný, když byste to dávali zpátky. Takže opravdu se pokusit co nejvíc naplocho rozdělit vlastně ty vrstvy a jakoby se říznout jenom to lepidlo. Tady je ještě potřeba dávat vždycky pozor na to, aby nedošlo k poškození toho pásku. Ten pásek je samozřejmě velmi, velmi jemný, problematicky by se spojoval, protože pájet se to moc nedá a je to jenom nějaká stříbrná vrstva napařená na plastu, takže to opravdu se potom zachraňuje velmi špatně. Tady se nemusíte bát ani těch tlačítek, protože ty tlačítka jsou jenom vyboulený, ale vlastně ze spoda nemají nic, co by vám mohlo bránit vlastně v oddělení těch vrstev. To vidíte za chviličku, až to sundám celý, že vlastně je to jenom vlastně taková bublina pod tím plastem, ale ty samotné kontakty jsou potom krytý ještě jednou folií.
Jo, tadyhle vlastně máme tu kresbu a opatrně na ten pásek, jak jsem říkal. Jo. Na obou stranách je vlastně lepidlo, takže to je potom potřeba očistit. Ideálně to očistit nějakým technickým benzínem nebo něčím takovým, co dokáže rozleptat tady tohleto lepidlo a přitom nepoškodit ten lak, který z té vnitřní strany té horní vrstvy je. No, teď se musíme dostat k těm jednotlivým kovovým plíškům, který vlastně spojují ty kontakty v té matici. To znamená, že je tam ještě jedna vrstva a ta je hodně tenká, takže tam opravdu velký pozor, pokud máte takhle tenkou tu vrstvu, abyste ji nenatáhli, protože byste museli potom to dělat z něčeho jiného, pokusit se to něčím nahradit, protože pokud to natáhnete, tak samozřejmě to nebude držet tvar a bude to problém pro nějaký další vracení zpátky do toho místa, kde jste to měli původně. Takže opatrně jak s tou teplotou, já tady mám trošičku víc, teďka zhruba 150, ale přizpůsobit to prostě tomu, co snese ta folie. Některé folie spálíte při 100 stupních, respektive začnou se vám krabatět, takže opravdu pozor na to, vyzkoušet si to na kousku, abyste pak nebyli nešťastní, že se vám to třeba natáhne nebo skrabatí. Pozor hlavně v těch tenčích místech, jako je tady ten výřez na ten displej, protože tam se to samozřejmě nejsnáz roztrhne a když za to taháte silou, tak si koledujete o to, že to urvete. A opět opatrně na ten pásek v rohu, protože ten nechceme roztrhnout. Zase ta folie je plná lepidla, takže to lepidlo se musí z toho sundat. Já tady mám takový kelímek, do kterého naliju čistič kontaktů a nechám to v tom trošku vykoupat. Mimochodem, tady jsem přišel na to, v čem je vlastně ten problém. Já jsem si myslel, že ta stříbrná vrstva, která je tam jakoby ten vzor a která se propojuje, tak je tím problémem, že je nějak zoxidovaná nebo něco takového. Ne, není to pravda. Ta klávesnice je špatně vyrobená, respektive ty střídače topí tak, že to lepidlo v rozích tady té matrice vlastně se dostává pod ty kontakty, no a tím pádem vlastně to přestává vodit. Jo. Tenhle ten pásek, která taky je plný lepidla, takže se musí očistit a stejně tak se musí očistit tady tahle ta vrstva kousek po kousku. Já si dám tady ten sprej na kontakty, trošku to zamíchám a vlastně vyčistím to lepidlo. On funguje dobře i na ty zbytky lepidla a vyčistím pěkně do rohů ty kontakty. Případně je napřed vezmu třeba tím technickým benzínem a potom ještě tady tím sprejem na kontakty. Ve chvíli, kdy to mám vlastně, tak připravím tu střední vrstvu lepidla, který já samozřejmě nemám k dispozici, takže používám oboustrannou pásku. Většinou používám 3M, teď jsem ho neměl u sebe, takže je to nějaká obyčejná, ale vypadá to, že to bude držet docela dobře. Ta plocha je velká, nicméně je potřeba udělat i ty místa, které jsou mezi těma jednotlivými klapkama, tak, aby to opravdu drželo. Tady to není vidět, ale vlastně ty klapky jsou utopené v takovém rastru, který vymezuje vlastně to, kde je uložený to kovový tlačítko, nebo jak to nazvat, ten kovový plíšek, který vlastně potom se nemůže pohnout nikam do stran, když ta klávesnice je svislá. Jo, čili tadyhle je to čtyřvrstvá klávesnice. Ta první vrstva je ta, na který je napařená ta stříbrná kontaktní vrstva. Pak je tam ta mezivrstva, která dělá ty čtverečky pro ty klapky.
pak je ta vrstva té folie, kterou jsme sundali, no a pak je ta horní vrstva vlastně s těmi nápisy a ta pohledová vrstva vlastně s tou kresbou. Co, lepí se to vlastně zase ve dvou stupních, to znamená napřed si nalepím tu folii, kterou jsme sundávali naposledy, a pak přesto se nalepí ta vrstva pohledová, která bude zvenku. Opět velký pozor na ten pásek, ať ho máte, kde máte, buď si ho nějak ochraňte něčím pevnějším, anebo prostě musíte dávat pozor, abyste ho neprořízli. Pásku se snažím dávat opravdu až do krajů, protože jak jsem říkal, je to tepelně namáhaný. V případě, že to tak není, tak samozřejmě to nemusíte dělat tak pečlivě, ale ty střídače poměrně dostopí, zvláště v létě, takže tady opravdu je potřeba to, aby to drželo a tím teplem nemělo tendenci se to odlepit. Samozřejmě, pokud bych chtěl, aby to bylo úplně ideální, tak použiju ještě speciálnější extra tenkou tu oboustrannou lepící pásku nebo folii, ale už jsem to říkal na začátku, tady příliš nešlo o vzhled, spíš o to vyzkoušet, jestli je možný tohle to udělat. Jo? Tak, všechny ty vrstvy, které polepujete, je potřeba ještě odmastit buď lihem nebo nějakým podobným odmašťovačem. Pokud jste to dělali technickým benzínem, tak ten je mastný, takže určitě nenechat, určitě vzít třeba ten líh nebo něco podobného, co vám tohleto očistí. Tak, já vlastně v tuhle tu chvíli už tam můžu začít skládat ty butonky. Každý separátně ještě očistím, protože na něm bylo ze spoda to lepidlo, který do toho vteklo, takže chci mít 100% jistotu, že se mi to nebude opakovat a že to bude vést. Je to poměrně paradoxní, protože vlastně on se dotýká v těch čtyřech rozích, každý ten butonek je prohnutý do takové kopule a tím prostředkem propojujete ty kontakty. Takže ta pravděpodobnost, že vlastně ani jeden z těch rohů nevede, je docela nízká, ale přesto se to tady stalo. Většinou ty klávesnice mají tak polovinu kláves špatných, takže ve chvíli, kdy potřebujete třeba přenastavit parametry toho střídače, anebo v některých případech jenom odkvitovat F1 poruchu a podobně, tak vlastně nemáte jinou šanci, než si tam připojit funkční klávesnici. To jsou totiž poruchy, které neodkvitujete vzdáleně z řídícího systému, ale opravdu jenom místně. A ty parametry taky nastavujete vlastně buď z počítače nebo místně. Tak, teďka mi tady vypadlo přilepení té folie vlastně přímo na tu klávesnici, takže teď už tam ta první vrstva folie je nalepená a já znova vlastně na tu folii musím dát tu lepící vrstvu, to znamená tak, abychom mohli nalepit tu vrstvu pohledovou. Jo. Ve chvíli, kdy to mám, tak vlastně zase z celé té plochy sundám ten krycí papír a můžu se pustit do toho nalepení vlastně té pohledové vrstvy. Na začátku jsem říkal, že čím větší práci si dáte s tím sundáváním té folie, tím samozřejmě lépe bude vypadat teďka, když ji tam budete vracet a ten povrch bude dokonalejší. Když si s tím budete hrát,
bude to k nerozeznání od toho, jak to bylo předtím, když se na to vyprdnete, necháte ty pásky vlastně různě rozdělený v pásech a tak dál, tak se vám to může prokopírovat samozřejmě i na tu horní vrstvu. Když to nahřejete, můžete to trošičku líp přilepit, trošku lépe vám to přilne v těch místech, které třeba jsou někde uprostřed a tak dál, takže já to trošku nahřívám, abych tomu pomohl. Jo, tady třeba vidíte zrovna, že ta páska je trošku vidět vlastně z toho pohledu teď jakoby nalevo, je to prostě uprostřed toho pruhu, ale to celkem o nic nejde, protože je to schovaný v rozvodně a nikdo na to nekouká. Tak, začistíme to. A já tady ještě dělám to, že vlastně, abych zabránil tomu teplu, že by se to někde na těch okrajích zvedlo, tak vlastně to ještě přetáhnu takhle tou duct tape, nebo jak se tomu říká, tady touhletou páskou. Vždycky takhle přes okraj. A takovýmhle způsobem vlastně jsem zrepasoval v tuhletu chvíli 7 z těch 8. Jedna mě ještě čeká. Všechny jsou funkční. Jedna bude do zásoby, protože jednu jsme mezi tím koupili v době, kdy jsem si na to ještě netrouf. A když jsem měl vlastně tu jednu rezervní, tak jsem si říkal, jo, fajn, tak můžeme zkusit, jestli náhodou by se to nepodařilo. Jo. Náhodou se to podařilo i u těch všech ostatních. A od té doby jsem udělal vlastně i ty ostatní. Já jsem asi zmiňoval, že ty střídače dneska jedou asi 12 let. Ono samozřejmě ty součástky takovouhle dobu často nevydrží. Uvidíme, jak dlouho tady po té repasi to bude fungovat. Když by to dalo stejný čas, tak je to fantastický, když ne, tak jako i pár let k dobru si myslím, že je fajn. Je otázka, jestli potom jakoby za tu cenu to nenahradit nějakou klávesnicí jinou, protože ten princip je velmi jednoduchý a vlastně není důvod, aby člověk za to platil tyhle ty šílené peníze. Jo, ono, takových zařízení v těch střídačích je hned několik. Jsou tam třeba snímače izolačních stavů, kdy v každém z těch 8 střídačů je jeden tenhle ten snímač a ten snímač stojí zhruba okolo 50 tisíc. Když začali odcházet, tak jsem přemýšlel, jestli by to výrobce nebyl ochoten opravit. Výrobce řekl, že je to neopravitelný, což mě asi naštvalo do té míry, že jsem se rozhodl jeden z těch snímačů rozdělat a zjistil jsem, že teda opravdu neopravitelný to je, protože to vyhořelo, nicméně je to jenom jedna ze 3 desek a tak, jak bývá tady v téhle elektronice docela problém, tak elektrolytický kondenzátory byly všechny nafouknutý, takže jsme začali tohleto repasovat taky. A vlastně od té doby se zrepasovaly všechny ty snímače izolačního stavu a všechny fungují. A vlastně za poměrně zlomek ceny se povedlo to zařízení vlastně dostat do stavu, který vypadá, že bude dlouhodobě funkční. Takže uvidíme, zatím držej. Některý už víc než rok, takže si myslím, že to bude v pořádku a po nějaký době zase prohlídnu, jestli ty kondenzátory
náhodou nejsou zase nafouklí a případně se to vymění. No, takže teď to propípáme. Tak, jak je to v té matici, to znamená jakoby každý s každým. Si vlastně pípnu každý to tlačítko a jedu v těch řádcích. Já on to spodní mi dává řádky a to horní sloupce. No, můžeme se odzadu. Když se nespletu, tak to bude fungovat. No, takhle to vypadá, když si vezmete kousek licny místo tvrdýho drátu, no, ale tak už to doděláme s tím. Ach jo. Lenoch se vždycky nejvíc nadře. Tak, předposlední a poslední a sláva je to hotový. No, takže to je všechno. Jestli se vám to líbilo, tak dejte like, budu za to rád, dejte odběr. No a ode mě pro tentokrát je to všecko. Tak se mějte hezky, ahoj.